Zdar pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího videa. Dneska z Minecraftu, z mého, no teď ono už to není jen moje, no tak z Jerin City, dobře. Sice je tam můj název, ale už to není jenom moje město, spousta budov je tady cizích. A dneska budeme pokračovat tady na tom bowlingu, uvidím co uděláme, jestli třeba, jo, asi bych mohl už tady s těma garážema něco udělat. Takže my si tady vememe jako jeden dobrý blok, tenhle ten kvarc pilár. A já z něho strašně rád dělám tyhle ty, jak se tomu říká, vrata do, čekat, tady to udělám ještě jinak. Různý vrata, oni jsou z toho fakt pěkný, kolik to mám mít, jeden, dva, tři, čtyři. Že aspoň ty čtyři tady ještě, aby něco když tak potom zbývalo nahoře. Tak, ty vrata z toho vypadají fakt pěkně. No, taky máme hezkou texturu, já nevím, jestli tohle je default, nebo jak. Ale já ty vrata tady používám všude, ono by bylo dobrý možná mít ještě nějakou jinou barvičku. Ale tohleto mi docela sedne. No, tak. Prostě tak, no. Takže tak uděláme nějaký vrátka, ať je to takový trošku zajímavější, ať to není jenom, ať to není nudný prostě. Tak, tady můžeme udělat vrata. Tady asi uděláme normálně plný už. Jednu tu garáž asi zaděláme úplně. Tak. A tu druhou. Tu asi taky. Ono kdykoliv potom to v podstatě tu garáž můžem otevřít a když tam budeme chtít něco narvat, tak to tam narveme, jen to trošku poupravíme, no. Takhle to bude zatím udělaný. Prostě, že jsou vrata zavřený a nedá se tam vjet, jako je to ve většině her. No taky, co by tam lidi chtěli pohledávat tady v těch, tam když tak časem dáme nějaký hustý auto. No, myslím, že takhle, jak je to udělané, to vypadá docela zajímavě. To není prostě jenom na rovině. To fakt jako Minecraftu někdy úplně šílím, jak to tam všechno je rovný, nudný. Tohle to si musím pochválit teda jako no. Takže tady dáme nějaký stery. Tak. Aha. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. Kůrňa. Takhle to uděláme. A tady to takhle připojíme. Tak, no a prostě takový zajímavý strop, no. Prostě přechod z nižšího do vyššího, tady musíme přejít. Jo, a tady by to možná... No, ne možná, asi určitě potom chtělo dát nějaký... Tady dáme nějaký skleněný dveře. Tak, dáme sem nějaký glas. Pak máme nějaký černý třeba, tak. Tady prostě uděláme dveře. Tady to takhle dotáhneme to bílý. No a tady nevím, tady uděláme, že jako jsou takový ty zajížděcí dveře, že se sami otevřou třeba. No dejme tomu. Tak, no, tohle to asi zatku. Dáme to nějaký stylový, třeba černý takhle. No a hnedka jsme tady zaplácli kus prostoru a to je dobře, to je moc dobře. Tak tady asi uděláme další bar. To se vždycky hodí tady mít nějaký ten barovej pult. Kolik to tady je? Tady taky budeme muset udělat
No, uděláme ten pult teda barovej. Jak to tady vychází, jo. Tady taky se nějak bude muset dostat z té kuchyně. Jo, tu kuchyň ještě tady musíme pořešit nějak. Tady hlavně musíme udělat schody, takže tady to vyřízneme. Takhle to vyřízneme. Set 0. Tak, teďka sem dáme schodíky. Tak. Kdyby bylo dobrý sem třeba narvat výtah. Takže tady budou takhle schody. Tak. Jo, a tadyhle. Tady. No, tady bude zajít, protože tady počítám s tím, že udělám schody nahoru ještě, budu v nich pokračovat. Tak tohle to zaděláme. Tady ještě můžeme takhle udělat průchod. Tady totiž taky bude průchod, nějaký takovýhle. Tady bude potom nějaký to zábradlíčko, ještě nevím z čeho. No a tady bude ten bowling někde. No a teďka co s těma schodama? Tadyhle. Tady uděláme výtah. Prostě takovej ten, já nevím, já jsem to viděl v takových těch různých třeba starších barákách, co tam měli, co tam žili takový ty snobové všichni. Takže tam měli takovej ten výtah jenom čistě pro jídlo. Nebo na nějaký prádlo, nebo co to tam měli za blbinky. Tak tohle to dáme černý takhle. No. Teď to tady musíme nějak tak jako dořešit, takže sem takhle všude narvem tohle. No. Sem asi dáme, by to vypadalo jako, že to jezdí tak jako, že to tady má nějaký ozubený kola, po kterých to takhle jakože bude jezdit. Tak. Tady dolů něco narvem. Hala, my tady něco máme dokonce. To bylo, jak jsem tady stakoval tu silnici, co je tamhle. Tak mi to tady takhle pěkně vyšlo. Tak. No, tady potom bude normálně zeď asi nahoru až. Jo, tak tu můžeme staknout. Až tu stakneme třeba 10krát, šlo by to. Jo, to můžeme možná i 14krát. Jo, akorát to vyšlo. No, ale jenom do nějaký úrovně, protože pak tam bude jiný typ. A nebo z téhle strany to může, a necháme to takhle. To nemusí být všude úplně stejný, ať je to taky zajímavý trošku. Tady bude ten výtah. Nesnáším tyhle ty volné prostory. Tak, no. To ještě nevím, jakou udělám podlahu. To se ještě musí vymyslet. Tak a my, jo, podlaha bude takhle tady, takže potřebujeme takhle vysoko to aspoň mít. Tak. Tady to takhle uděláme. No. Zářez, tak. Takhle. Dobrý. To je to tedy ještě doděláme. Tak. Tak, nádhera. Nádhera. Dobrý. No. A tady někam narvem ten výtah teda.
Jak to udělat? Jak to udělat, aby to vypadalo hezky? Teďka bude třeba tak, no, to by dejme tomu šlo jako nějaký takový výtah. Takže tam dáme sklo, abychom věděli, kde ten výtah zrovna je. Tak. No. Tak to tady takhle dokončíme. Nádhera, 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 nádhera. Tak, tady to zaděláme. Tak a sem bude teda jezdit ten výtah nějak tak. Tady můžeme udělat něco, že tam jakože funguje a vytahuje to nahoru. Tohle tam ještě můžeme narvat. Hopr. Co jsem to tam chtěl ještě dát? Tohle. Torčku. Tohle. Tak a dám tam tyhle glass paneny. Tak. Oj. A odsaď. Se nedá dostat. No jo, průser. No. To když tak potom dořešíme. Teďka vyberem blok, který sem dáme. Dám asi tenhle sandstone. A tam, kde budou ještě nějaký hořáky nebo tak, něco zajímavého, tak tam dám takový ty dvojitý slaby. Že tohle to stakneme. Kolik zbývá? 4 ještě. 19. Tak, dobrý. Takže tady to bude teda kuchyň. Kuchyň. Tak tohle taky stakneme asi. Toto může být 20 možná. Ještě víc. No, to je jedno. To nevadí. Tak, taky by to potom chtělo sem hodit nějaký okna. No, takovýhle. Tak, aby tam šlo aspoň nějaký světlo. Že naberem tady okna. Tak, vlastně můžu udělat potom i nějaký střešní okno. Tady taky budou nějaký okna možná potom. Tak. No a teďka, co jsem všechno... Jo, potřebujeme udělat vstup sem někam. Takže to uděláme někde uprostřed spíš. Tady třeba. Jo. Nebo víc ke kraji. Prdneme to ještě kousek ke kraji víc. Sem.
tady už budeme počítat s tím, že budou schody, kde mám te... Tady máme schody. Tak. No dobrý, tady dáme. Tak můžem, jo, to snad projdem, dobrý, není to zase tak strašný. Kurňa. Takže takhle to asi necháme. No a teďka tady musíme nějak pořešit tu kuchyň. Máme tady poměrně dost místa. Tady máme sice velký chlaďáky. A tady si uděláme ještě jeden takový menší. Takový prostě jenom pidi chlaďáčí číneček. Jenom takovou ledničku malou. Abychom tady měli. Abychom nemuseli vždycky tady běžet po schodech dolů. Tak, on se vždycky chlaďák hodí tady. Nevím sice, jestli se to takhle dělá v těch barácích, ono by to asi bylo drahý. A tak my tady přece nemáme žádný peněžní omezení, takže my jsme úplně z obliga, takže si tady můžeme nějak pár chlaďáků tady udělat. Když na to máme místo, tak si to můžeme udělat. Tak, tady dáme dveře, navíc tady mám moc místa, takže bych nevěděl, co s tím. To vypadá jako dveře do chlaďáku, jenže tenhle štěrpek se ještě bude předělávat, takže tak. Jinak sem dám nějaký ty boxy, já nevím, tu tady máme takhle texturovaný čestky. Ještě tuhle bych chtěl na něco přetexturovat. Tak a máme v chlaďáku nějaké věci, to je super. No a teďka co tady pořešíme. Tady potřebujeme nějaký to zábradlíčko. To dáme asi normálně fensky. Tam máme šedý fensky, jak použijeme šedý fensky. To nevypadá moc hezky. Tak použijeme nějaký fence gatey. No, to myslím, že už vypadá o něco málo líp. Sice to není úplně nejdokonalejší, ale lepší než nic. No, a teďka. Tady potřebujeme udělat takový to zázemí, no. Já nevím, já v kuchyni asi jsem nějak dělal. No. Tady ještě narvem nějaký krabice, protože prostě vždycky potřebujeme nějaký kusy něčeho v krabicích. Takže vždycky se bude hodit, když tady budeme mít nějaký krabice poházený. To bez těch krabic asi ani nepůjde. Tak. Tady budeme mít takový skládeček. Tak, tady nevím, co se bude přesně dělat. Tak, někde se bude muset mít nádobí. Tudíž... To uděláme asi tady. Máme slaby. A použijeme nějaký jiný. Dáme sem kauldruny. Kde mám, jo, páky tam takhle dáme. Tady se budeme nádobí prostě.
No, mohl bych sem dát spat nějaký myčky. Jsme měli nějakou myčku tady. Tohle je pračka. Další pračka, to tady vůbec nemělo být. Tady máme myčku. Jenže něco nejde narvat do myčky, že jo? Počka, tohle zrušíme, tady dáme nějaký myčky. A hustý, hej, to je. To vypadá jak dřez. Nebo takový to vedle dřezu. Hustý, to je krutý, to je hustý, to je dobrý. Narvem sem ještě jako nějaký. Tak. Dobrý, no. A teďka. Tohle to budeme mít chycený ve vzduchu. Já nevím, jak tady budeme mít strop. To uděláme asi z kvarců. Tak, tam dáme nějaký světla taky. Tak, třeba 12. 13. Tohle taky stakneme ještě. Třeba 7. To možný. Tak. Dobře, 8. Dobře. 9. Tady to je vlastně ještě nemám dodělaný. Tak. Že tady to pak budeme muset osvětlit. No. A co teď? Co teď? Já vím, že oni tam mívají takový ty poličky udělaný. Bývá docela zajímavý. Takže ne, takhle to nevychází, tak dáme sem a sem. Co? Co? Vychází? Vychází? Nevím. Čeká, tak ty poličky trošku takhle uděláme jinak. A vezmeme počkat. Bookshelfy, jo, dobrý. Sem takhle dáme bookshelfy, aby to vypadalo zajímavějíc. Tak. No, tady můžeme udělat nějaký čistě jenom stoly. Počkat, uděláme to trošku větší. Asi takový velký přípravný stůl. Pořádnej, fakt jako pořádnej. Tak a tady. A já bych sem narval takový ty různý hlavy, ale čekat. Čekat, kde to byly ty hlavy? Já vím, že tady šli někde udělat, vzít ty hlavy, nebo jak to bylo. Koupit hlavy. Shop. Dekorační hetky. Moje hetka, zakoupit hetku. Ceník, ježiš, já musím kupovat nějaký hetky. No to je hrozný. O to je jedno, aspoň to nemusím nikde hledat. Se kouknem na nějaký žrádlo. A to je nějaký žrádlo. Jídlo. No, jasně. My máme nějak, jo, my má seznam hedek. My máme nějaký coiny.
Ani nevím, jestli já mám nějaký coiny vůbec. Co? Tak to tady projdem, co tady mají. Pai. Co to je? Vegeta. Ale nějaký kolej. Hezký, hezký. Vůbec nevím, co je to za mod. No nic. Jo, tak ty dekore, kde to máme? Sakra, jsem to ztratil teďka. Shop. Počkej, tak znova. Shop. Ještě jinak. Mám to někde v inventáři, nebo tak? Počkat, to jako... Tak, znova. Ne, já jsem ztratil tu hvězdu. Kurňa, no nic, nevadí, tohle to jsem nějak pokazil. Tohle to vybavíme, když tak nějak potom. Teďka, důležitý je... Tady uděláme... To zrušíme. To uděláme trouby asi. No. A teďka. Tady je takový problém. My jsme tady měli přetexturovaný pressure platey. A nevím, proč teďka jako nejsou zas. To měly by nějaký ty gold, nebo co to byly. Takže to potom se musí předělat ještě. No. Tohle bude asi všechno pro tohle video, já musím ještě nechat předělat ten texture pack, protože já nevím, co s tím Dave dělal, že je takovýhle posranej. A snad se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím čus.